Servus, já a Filip tě vítáme u nového videa. Čau. Trošku po delší době. Půjde tady vlastně o to, že je to vlastně stejný jako Chubby Bunny Challenge s bonbonama, ale my to budeme dělat teďka dneska s ledama. Svině. No prostě je zima jako svině a my tady budeme žrát ledy. Prostě kokotí. Takže jde tady vlastně o to, že kdo dá víc ledů do pusy. Vždycky po každém jednom ledu řekneme... Nestudí to. Takže vždycky dáme led, nestudí to, veme druhý. A kdo jich dá jakoby víc, ten vyhrál. Nestudí to. Hej, ale ono to je jako nám docela dobrý, jo. Zkusím ještě jednou, kolik mi dám, jo. Tak s vámi. Jeden. To jsem vypočítal. Dva. Dva. A to je možný, já bych to jakože možná taky. Tak přemýšleli jsme nad nějakým trestem jako pro toho, kdo to nedá, kdo prohraje. Bestečka. Ale nic jsme nevymysleli. Bestečka. Co to je? Co to je? Tady máš tresty, blbečku jeden. Takže... To si nech na hlavě, to vypadá dobře. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Jestli nás nebo jestli neodebíráte Fajnou, můžete odebírat. A mějte se Fajnové a serus. A kdybyste se někdo ptal... No prostě dostal přes držku. A kdybyste se někdo ptal, proč mám tady tu švestku tady na oku, tak jsem všechno popisoval na mojí facebookové stránce, takže jestli tam ještě nejsi přidaný, tak se tam určitě běž podívat a dozvíš se vlastně, co se vlastně stalo. Jo. Tak se mějte Fajnově a u dalšího videa... Serus! Serus!